Ahoj, Miluško. Tak tohle video je speciálně pro tebe. A víš proč? Kvůli těm Afrikánům. Mně to bylo tak líto. No, ale hele, když už jsem dávala věci ven, tak jsem tady do toho truhlíku, co jsem dala, tady takhle tyhle ty netřesky od těch dobrých lidí a tuhle tu trvalku od těch dobrých lidí. Tak jsem udělala semínka měsíčku a semínka afrikánu. A tady taky kousek semínka měsíčku a semínka afrikánu. No, a vidíš, jak to je. Měsíčky už jsou takový hezky velitý. Afrikán, já nevím, jestli tohle je plevel nebo Afrikán. A tady zrovna tak jedno něco, jestli je to plevel nebo Afrikán, nevím. No, a měsíčky takhle veliký. Tak já ti nevím, čím to je, že těm Afrikánům se ke mně prostě nechce. No, a jak jsem si přivezla z Kolína, když mě tam vzali ty dobrý lidi, ty jahodky, tak jsem ty Afrikány nasela ještě taky tady do toho květináče. No a tady, jestli to není plevel, tak se zdá, že snad něco leze ven. Tak uvidím. No ale když to vyleze, tak budou o hodně pozdější, no. Takže Miluško, vidíš, jak já to tady mám. Vevnitř jako ani ťuk, no a tady venku vidíš sama, no. Ale přeškobrtám k tomu mýmu hrnci s jahodama. Včera Pačísek s kamarádem to tady vozobali, měli asi 6-7 těch jahod. A hele, už tady zase jedna jahoda. Začíná červenat. No, a to nejdu dokola. To nejdu dokola. Tady je vidět, jak tu jednu utrh. Pán Bůh to požehnej. Já ji doutrhnu, tak. No. A tadyhle. Tadyhle tadleta. Taky začíná růžovět. Ty jsou úžasné. A to jsou takový velký a tvrdý jahodky. Velký a tvrdý jahodky a mají opravdu silnou chuť. Tak ten hrnec teda, ten je super. Tak Miluško, hele, že se na mě nehněváš, veď. Měj se pěkně, pozdravuj pána, tu tvoji psinu a ahoj.